Takže teď lidi, já jsem Paulí, dostat další naše gameplay ze hry Heart of Iron 4, pokračujeme v našem hraní za jižní Afriku. A jsme opět zpět, pokud máme nějaké problémy se surovinem, co nám chybí. Jo, tak to je v pořádku, jsme myslím řešili minule a to nám nevadí. Fajn, takže dochází nám trošku lidé, to může být problém. To rozhodně může být problém. Stavíme náš jeden jaderný reaktor, to může být naopak velmi dobré. Koukám, že máme moc tanků, moc podpůrného vybavení. Fajn. Trošku ubereme. Potřebujeme víc artilerii. A víc artilerii. Fajn, dám takhle. A víc letadel. Asi tak bych to řekl. Fajn, takže to jsme vyřešili. Potřebujeme další aluminium. Si opravdu potřebujeme aluminium získat. Máte gumu, vy mě nezajímáte. Tungsten nás nezajímá. Tady je hromada ropy. Turecko, Řecko. To jsou až moc zajímavé plány. Až moc zajímavé plány, které tady máme. Náš obří stát se 16 divizemi. Což je dost málo. Bohužel jsme o 7 divizí přišli při našem útoku na Madagaskar. Ty rozhodně nevyšel. Jsme mohli vidět. A vy tady dobíte ten zbytek. Pak budeme se přemýšlet. Tady se asi jen tak jednoduše nedá přejít, co? Se museli tohle to celé obejít. My jsme teoreticky mohli. Ale to je asi hodně špatný nápad. No uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně potřebujeme dobít dále ten zbytek, který tady zbývá. Ten francouzský zbytek. Opravdu tohle to už je otázka času. Nebo to všechno otázka času a tohle je otázka velmi krátkého času. Ano, ano, vidím, že nám chybí pár věcí v pořádku s tímto, s tím už moc neuděláme. Tak, fajn, hezky opravit, co můžeme. Potřebuji opravit brzo tohleto. Pro ty továrny. A ovšem, náš reaktor musíte udělat rychleji. Okay, už to brzo bude, doufejme. Doufejme, že už to brzo bude hotové. A budeme teda alespoň moci mít k dispozici bomby, ne že bychom asi byli připraveni je použít, nebo ani mít možnost je použít, připraveni jsme vždycky, že bych, že spíš nebudeme mít možnost je použít, no uvidíme. Každopádně máme obří území, musíme si dávat pozor, jelikož vy neděláte vůbec nic, neustále jste kompletně zbytečný. Víte vy co, děláme to takhle. Tak, všechno si nechte, zkuste udělat aspoň jednu divizi. Aspoň jednu divizi zkuste udělat, která nám pomůže v boji. Že se vám to zatím nějak nedaří, zkuste to prosím vás, pak to zkuste. Tak, další letadla. Čím víc, tím líp. Ok, tady už to prosím vás dokončete. Nepotrvá to už dlouho, tady už se nejsou žádné suroviny pro nás, ale no vidíme, kolik divizí mají Italové. Je úplně hodně. A italské území. Je tady nějaký suroviny, které by se nám hodily? Ne. Itálie tady nemá žádné suroviny. Ono jde víceméně o to, že je celkem jasné, že fašisti padnou. Přemýšlím, jestli nemá cenu náhodou si třeba taky trošku jejich území tady získat. Zajímavé myšlenky. Jsem si úplně jistý, jestli je dobrý nápad. Že říkám, fašisti rozhodně. Fašisti rozhodně nevyhrajou. To už víme. Protože spojenci likvidou Němce naprosto brutálně, musím přiznat. To nečekal, že budu takhle likvidovat. Takhle brzo, ale Němci se ještě drží, tak je pravda. Sověti na tom nejsou dobře. I tady můžeme vidět, tohle je velmi nepříjemné. Toho se přesně bojím, že tady tohle to půjde. Nějaké takovéhle mrňavé útoky. Přesně tak teď vypadá. Vy se posouváte kam? Na frontu? Běžte na frontu. Musíme toto získat zpátky. Fajn, to vypadá parádně. To opět budu také nepatrně kontrolovat, protože nechtěl bych tady být nějaké překvapení. Jelikož nemáme žádné divize, které můžeme poslat zpátky. To není dobrý. Hej, Španěle. Nechcete mi dát tohleto území? Asi ne, co? Škoda. Jsem to zkusil.
A naopak, dokud teda jsme ještě spojenci, tak byste mi mohli dodat nějaký suroviny. Co vy na to? Já bych řekl, že to je možná dobrý nápad, že byste mi dodali ještě nějaký suroviny. Protože my suroviny docela nutně potřebujeme. Třeba letadla, zbraně, artilerie, podpůrné vybavení, všechno. Všeho máme málo. My tady Portugalci se snaží získat nějaké francouzské území zpět. Je na to klidně zkusím. Mám se menší problém. Ale nepočítaj s tím, že se jim to povede. Tak, fajn. Potřebujeme tohoto rychle dokončit. Není těch divizí moc. Už nepotrvá nějak extrémně dlouho. Se můžeme podívat. 480 tisíc. Wow. Protože jsme ztratili víc, než jsme zabili. Což není úplně ideální. Mně předtím to bylo obráceně, jsme začali dost ztrácet, to jak můžete vidět, se týká čísel, tak máme se menší šanci, že bychom vyhráli. Ale se menší šanci, že bychom vyhráli, nemáme. Proto budeme muset asi doufat, vůbec nevím co. Se menší dušení, co bychom mohli doufat. Se menší dušení, co bychom mohli doufat, nemám. Ani omylem. Bohužel Sověti se k nám, očividně nebo Sověti víceméně válčí s námi a my bychom potřebovali, já netuším, co se potřeba, aby jsme tohoto ještě byli schopni otočit. Musím říct, že nemám se menší dušení. Já si myslím, že tohoto už je opravdu pro nás naprosto nemožné, aby jsme vyhráli. Mám to nějaké divize, které jsou v případě potřeby připraveny. Uvidíme, jak to dopadne s nima. Hlavně uvidíme, jak to dopadne tady. Té Italové tady území ztrácí. Což je zajímavé. A my tady získáme zbytek francouzského území. Fajn. Já budu uvažovat asi o tom, jestli se možná mohli dostat do Evropy. Jak? Co se týká našich lodí. Tak máme jednu. Máme jednu naši loď. Takový tušení, že asi lodě nebudou úplně to. Že lodě asi nebudou úplně to, co bude pro nás nejlepší. Tak tohle to teda ne. Nic takového, ještě si tady budete se používat do tu základnu. Leteckou, to v žádném případě. To se nestane. Ale stejně, asi je pravda, že bychom měli se dostat nějak do Evropy. Zkusit udělat trošku problémů, protože v Evropě to teď je strašný, bojuje Německo, bojuje Sověti, bojuje Spojenci, bojují všichni. Já myslím, že bychom furt s tím mohli něco ještě udělat. Ale nevidím to dvakrát pravděpodobně. Tohoto obsadíme. A to kousek britského území. Tady už to prosím vás rychle dobíte. To je nás to přestává pomalu bavit. Chopíte nás a svou bombardovat trošku. Což, dejme tomu, že chápu. Vidím se, jestli už se tam něco začali dělat, aspoň. Úplně nepatrně. Divizi, letadlo, loď. Něco. Zajímavé. My jste neudělali vůbec nic. To... Nevím proč, ale to není normální. Není normální, nemůžu vás třeba... nějakého důvodu... Nemůžu. Škoda. Potřebovali bychom, aby začali něco dělat. To je potřeba každou jednotku. A my sami osobáme těch jednotek málo. Ještě když nám bude někdo potápět konvoje, tak to rozhodně nepomůže. Fajn, tady to je obsazeno. Tady opravdu už nezbývá moc divizí spojenců. Likvidujeme to docela slušně. Myslím, že se nám to brzo podaří a všechno získáme. Zkusíme se od někoho získat nějaké suroviny. Nedáte mi nějaké suroviny, byste mohli, jste docela blízko, fajn. Děkujeme. Výborně. Ještě tam dokonce nějaké konvoje zbyly. Tak aspoň něco dalšího jsme dostali, protože... Málo surovin. Třeme další a další. Docela nutně. Třeme další továrny. Už brzo bude hotový náš první jaderný reaktor.
Uvidíme, co potom. Uvidíme, co potom. Pomalu jistě opravujeme všechno, co se dá opravit. Je důležité. Nějaký další civilní továrny by to chtělo postavit, ale... Ono možná bude stačit, když pár opravíme. Tohle potrvá 29. ještě pár dnů. Ještě pár dnů a už to bude hotový. Fajn. To bude taková naše tajná zbraň, která... Pokud se nic nezměnilo od minule, co jsme hráli, tak nám byla docela zbytečná. Teď jsme hráli za Německo, pokud se nepletu, tak jsme schodili na Londýna kompletně po celé Británii. Tunu atomových zbraní, ale všechny jejich divize přežili. Což mně přijde trošku divný. Ale fajn, je také naprogramované, jak to tak je. A my s tím asi nic moc neuděláme. Ale s tím je to dost štvalo, musím přiznat. Další tanky nejsou úplně ideální. Africe tanky skoro nejsou, takže proti nám to je v pořádku. Lodě, Další letadla bych řekl, že asi ne. Fajn, takže to by se mohli opravit. Ok, trošku vylepšíme naše podpůrné divize. To nikdy není na škodu. To rozhodně nikdy není na škodu. Výborně, výborně, tak dál. Tady vypadá, že další letecká základna, kde mají další letadla. Takže dobít. Já opravdu nehodlám jim tady dovolovat, aby nás tady bombardovali. Když to můžeme velmi jednoduše zabránit. Což taky uděláme. Tady ty divize jsou tady kompletně zbytečné. To je opravdu nepotřebujeme mít hranici nebo frontu proti Italům zatím. Rozhodl jsem se, že rozhodně nepůjdeme útočit na fašisty. Není zatím dobrý nápad. Pokud na to někdy bude ideální čas, tak rozhodně ještě není teď. Nebo je? Velmi složité. Velmi složité. Nejsem si úplně jistý. My nemáme šance, jak vyhrát. Teoreticky. Teoreticky máme šance, jak vyhrát. Jestli se pravda, že ještě asi bude chvilku spojencům trvat, než zlikvidujou Italy a Němce. Můžeme doufat, že třeba Sověti se rozhodnou, že zaútočí na spojence, by byl úplně výborný. Ale Sověti mají teď vlastní problémy. Já se bojím, že to asi nevyjde. Já vím, že to říkám celou dobu, ale aspoň nás všechny postupně připravují na to, jak to může dopadnout. Tak fajn, naše divize krásně pokračují. Opravdu už tady není moc nepřátel. Krásně se tady všechno zbavíme. Co ty? Tak tady tohleto. To je takový území, který tady můžeme jednoduše zabrat. Nevím, vůbec to jsou nějaké továrny nebo takového. Vypadá tohoto území kompletně k ničemu. Což je taky problém, ten my obsazujeme území. Dáváme surovinu na to, aby jsme obsadili území a z toho území nemáme vůbec nic, takže... Krom teda tady z toho mám nějakou ropu, ale není to úplně ideální. Není to úplně ideální. Ne, to je hezky, zůstaň. Pojď se pokusit nás zautočit. Tak. Já bych řekl, že se nám teď krásně podařilo zbavit kompletně všech nepřátel. Fajn. Co teď? Hurá, ta Afrika je vyčištěna, krom těch dvou mrňavých území. Tak se nám podařilo vyčistit celou Afriku. Co můžeme udělat? Tak je zkusit zlikvidovat tohle. Tady se dá přejít, to by se pravděpodobně dalo přejít. A můžeme zkusit obsadit Saudskou Arábii, Oman, Jemen, Irák, Irán, to je ropa, to je hromada ropy. A hromada docela slušného území. By se mohli vyzkoušet opravdu, ale já se bojím, že je přijde útoky tady na nás. Že nebudu moc rozhodně pošít všechny naše divize. To rozhodně nebudu moc. V žádném případě. Budu to muset nějak slušně rozdělit. Nějaký nechat tady. Nějaký teda obětovat a zkusit útočit. Ne, toto poslední musím potřebem dobít. Šup, fajn. Takže. Největší problém bych viděl tady. Na sever. Kolik divizí jsem potřebuju? Máte divizí vy? 3, 2,
Fajn. Takže. Čtyři. Pět divizí, šest divizí. Beru si šest divizí. Jsem tohohle generála. Vy budete mít tohohle týpka. Vy. Co uděláte? Jo, my se nemůžeme se dostat nejdřív. Fajn, tak první co uděláte, tak budete sem. Fajn. Vy. Co uděláte? Tak tady budete hlídat. Pohlídáte. Jo, tohle taky. Tady víceméně. Toto ne. Tohle. Toto ne. A tohle. Sever tady pohlídáte. Fajn. To je zajímavé. Hlavní, co budeme hlídat, tak bude. Toto nepotřebné. 62 divizí potřeba, máme jich na to 10. Fajn. Víte, co máte dělat? Víte, co máte dělat? Fajn. Tak do toho. Vyjedete sem. Šup, rychle. Teoreticky. Proč to takhle dělat? Fajn. Nějakýho důvodu jim tohle... To nechápu. Nějak... Ne. Tak to ne. Tak to bylo... Tohle je... Ne. Tak to ne. To v žádném případě. Protože to, že chci projít jejich hranicem, neznamená, že jim chci dát území, který jsem obsadil a je možná jejich. To v žádném případě, ano. Jenom aby jsme si hru rozuměli. To v žádném případě tohle neznamená. Tudíž tohle nemůžeme udělat. Dobře, rozumím tomu dobře, že nemůžeme teda požádat Italy o průchod jejich územím. Výborně, to je úspěšný, opravdu to jsem rád, že to vím. Tudíž se sem nedostaneme. Nedostaneme vůbec. Ani omylem. A to asi nedá přejít. Taký problém. V tom případě můžeme udělat tok tady. Přímo já nevím, jestli tady jako nebudou nahoru nějaký britský lodě. To je dost pravděpodobný, to se mi opravdu nechce nějak extrémně riskovat. Tady vyjde, že bude pro nás nemožný se dostat. Tudíž to mě nechává v jedné možnosti, a to zaútočit na Italy. Obsadit toto všechno území, které tady je. Co tím získáme, to je důležité si říct. Získáme tím přístup dál do Evropy, konsolidujeme tím naši Afriku, což je stejný účel. Vyhlásíme válku fašistům. Fajn. Takže asi nám úplně na výběr. Budeme to muset udělat. Fajn. Takže opět rozdělíme naše divize. Jedni půjdou sem. Jedni tady. Pár divizí potřebovat na Španělsko, pár divizí potřebovat na nějaký tady zbytky. Ale to je začátek. To je začátek. Takže potřeby se rychle všude přesunuli. Uděláme to takhle. Vezmeme Itálii sebou. Neutočíme na Itálii. Což může znít jako hodně špatný nápad. Tyhle ty dvě divize. Vezmu. A... Fajn. Jednu z těch divizí pošleme sem. Druhou z těch divizí pošleme sem. Aby obsadili tady ty zbytky. Paráda, lídra nepotřebujete. Do toho. Šup, do toho, rozmístit. Tady jsou jenom dvě možnosti, jak to bude. Buď hodně špatně, nebo hodně dobře. Fajn. Víceméně mi dejte úplně všechno, co mi můžete dát. Potřebuji od vás úplně všechno. Protože potom už víceméně tohoto všechno, co mi nedáte, tak bude proti nám. Španělé, děkuju mnohokrát. Němci. Němci, něco dáváte, nic už mi dát nechcete. Fajn. OK, jsem spokojený.
Pár surovin teda od vás všech získáme ještě. A pak už to necháme... No, nevím, jestli náhodě. Ale řekl bych, že to necháme mému šílenému plánu. Protože my nejenom, že máme ve válce se všemi spojenci, tak my budeme ve válce ještě se všemi fašisty. Pěkný. Ještě by to chtělo vyhlásit válku komunistům a... Problém by byl asi tak vyřešen, okej. Okay. Hru zrychlíme, teď není na něco koukat. Potřebujeme prostě jednoduše hru zrychlit. Potenciální invaze někdy je možná. Takže to můžeme dál zkoumat. Říkám, hru opravdu zrychlíme. Je možné, že se v průběhu toho, jak všechno připravím, tak se všechno zkazí. A Němci prohrají už teď. Takže teoreticky, já už ani nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Uvidíme. Jo, my se potřebujete všude rozmístit, vy máte ještě hodně dlouhou cestu, vy taky a vy taky. Nevadí. Do toho. Každopádně, co potřebujeme, tak je udělat tohle. Já se ovšem bojím, že tady bude moc divizí a to asi nezvládneme. No uvidíme. Každopádně, bude to sranda. Vypadá to, že se nám podařilo postavit náš jaderný reaktor. To je dobře, teď jdeme dál, jdeme začít opravovat. Opravovat všechny naše továrny. Výborně. Itálie se připravuje na válku. No to asi je možné. Fajn. Uvidíme, co se stane. Páto, jestli nic nestalo. Zajímavého. To by asi stačilo, tady se tohle týká. Tady už není, co bychom mohli dál zkoumat zajímavého pro nás. Ano, pojďme opravovat. Opravit všechno, co se dá opravit. Zrychlíme. Tak potřebujeme, aby se naše armáda co nejrychleji dostala na svá místa. Takže do toho. Potom připravíme útok. Uvidíme, jak tohle to dopadne. Ale to může dopadnout velmi dobře nebo velmi špatně. Pravděpodobně velmi špatně. Wow. Já si nemyslím, že to bude dobrý. Ale risk je zisk občas. Uvidíme, jestli to dá říct i tentokrát. Uvidíme. Uvidíme. Máme rok 44. Naše země začíná disponovat jaderným reaktorem, potenciálně jadernými zbraněmi. Což může být velmi zajímavé. Jen tak, aha. Opravíme továrnu v Tunisku. To není asi zrovna úplně ideální, typu, že ty budou neustále likvidovány. Takže dáme radši nahoru nějaké, které... Alžírsko... To jsou všechno věci, které budou často likvidovány, takže to asi nebudeme opravovat. Dáme to nakonec. A budeme doufat. Takže vy jste tady připraveni. Nějaká divize tady je. Vidíme, co my s tím zmůžeme. Vy? Obsadíte tohle. Vy obsadíte tohle, abyste měli plány a můžete se na to připravit. Vy jste vy. Vy prozatím uděláte co takové, ale co je problém, se mi nelíbí. Takže žádný divizi nejsou tady. To bude velký problém. A s tím já myslím, že něco udělám. No. To je hodně špatný tohleto. To je už špatně rozdělený ta divize. Tady nikoho nevidím, tudíž. Fajn, aspoň trošku tady přerozdělíme, bude to trošku lepší. Tady si poradíte se třema divizema. Pravděpodobně ne. Uvidíme. Málo lidí. To je bez pochyby důvod. To není dobrý. Potřebuje víc lidí. Potřebujeme dostat víc lidí. Bohužel to asi nestihneme. My tanku máme hromadu. Chybí nám všem další jiné věci. A zároveň teď neválčíme, takže můžeme ještě chvilku počkat. Nebo neválčíme, ale to je možná dobrý nápad. My jsme trošičku zpomalili. Trošku zpomalíme. Dáme tomu chvilku čas. Připravíme se. Nějaký naše zbraně doplníme. To je všechno dobrý nápad. To je všechno výborný nápad.
nějakého trošku obchodu. Taky trošku obchod tady můžeme udělat. Děkuju. Mě asi nemáte moc rádi, co? Jsme ve válce. Mě nemáte moc rádi. No pojď, dejte nám, co potřebujeme. Já vím, že už nemáte tak rádi. Fajn. Už taky nemáte tak rádi. To je škoda. To je opravdu škoda. Jste komunisti. Jste komunisti, fajn. Mě dáte aspoň něco. Fajn. Suroviny, to je důležitý. Aspoň nějaký suroviny získáme. Aspoň nějaký suroviny. Jak říkám, dáme tomu čas, dáme tomu chvilku času, potřebujeme získat hromadu surovin, vybavení. To není vůbec špatný nápad, to trošku tady obnovíme. Máme málo lidí zároveň, tudíž musíme 10%, asi půjdeme do 20%. Máme zase milion, paráda. Budeme mít teda, No, upřímně řečeno, Američané nás nikdy neměli rádi, takže to je úplně jedno. Ale úplně jedno. Výborně, takhle to má přesně vypadat. Přemýšlím, že bych možná trošku obchodoval se Sověty. Ty by mě pravděpodobně mohli něco dát. Abych uvítal. Dobře. Ne? Ne? Fajn, škoda. Škoda. Ještě někdo jde tady s náma trošku. U nás má rád. To nás nechce zlikvidovat. Japonci. Tanky nepotřebujeme. Či nám stačí tohle. Nic moc. Nic moc, ale aspoň něco. Lepší něco než nic rozhodně. Tak, nějaký divize tady máme rozmístěný. To je dobře, ale počkáme. Rozhodně počkáme. Jelikož, jak můžete vidět, potřebujeme trošku doplnit naše zbraně. Naše zbraně potřebujeme doplnit, máme 5,5. Tohle je kompletní novinka pro nás, zatím nebudeme na tom ani pracovat. Ovšem, svrhnout atomovou bombu. To je cíl, který by se nám pravděpodobně mohl hodit. By nám mohlo opravdu přijít vhod. Opravdu mohlo přijít vhod. Máme vylepšená letadla. Což teda, aspoň něco. Mohlo by se hodit, ale zatím to asi nebudeme nějak extrémně měnit. Zůstaneme tak, jak to je. Všechno zůstane tak, jak je. A my uvidíme, co dál. Ještě divize jsou teda připraveny. Výborně. Můžeme zaútočit na Itálii, pokud budeme mít zájem. Ještě vydržíme. Ještě je čas. Ještě vydržíme. Potřebujeme získat vybavení, aby naše divize byly plně připraveny. Aby jsme třeba vytrénovali nějaký další divize. Máme opravdu až moc tanků. Trošku bereme. Tak, zbraně. Prodáváme všechno do zbraní v současné chvíli. Co týká opravy, tak opravíme další továrny. Senegal, Tunisko, to asi bude furt bombardovaný. Senegal asi úplně ne. Nějaká infrastruktura by se mohla hodit opravit. Asi takhle, tohle by se opravdu hodilo teď opravit nejdřív. Teď to uděláme takhle. Teď si dáme tu stránku. Teď to bude trošku delší, protože proč ne? A čekáme. Víceméně čekáme. Máme ještě stále další konvoje. Můžeme ještě obchodovat s někým. Ještě můžeme zkusit obchodovat. Kdo by nám mohl chtít něco dát? Austrálie, jsme ve válce s nima. Tak to asi nebude úplně ono. Německo, Mexiko asi ne. Brazílie, proč mě nemáte už rádi? Brazílie se opravdu už nemají rádi. Pojďme si vylepšit naše vztahy. Pojďme si vylepšit naše vztahy trošku. Mají trošku lepší vztahy s Amerikou. To může být jeden z problémů. Okay, stále ne. Minus jedna. To podle mě nemůže dlouho trvat. Nevím, jestli to do sebe aktualizovat nebo ne. No prosím.
To úplně nepotřebujeme. Tanky nepotřebujeme. Letadla by se hodily. Děkuju mnohokrát. Děkuju mnohokrát za další suroviny, které k nám postupně budou přicházet. Opravdu hromadu tanků. Opravdu hromadu tanků máme. Ale současně máme všude plus. Všude dostáváme vybavení, místo aby jsme ho ztráceli. To je až neskutečně parádní. Myslím, že jsem fakt šťastný. A to je tady už dlouho, to už to nebude teda dlouho. Budeme v plusu. 30 dnů. Fajn. Takže hlavně tohleto jde na nové divize. Proč ne? Co se týká tohohle, tak stále opravujeme. Potřeba bych opravil hlavně tu infrastrukturu taky. To je taky ne úplně ideálně. Myslím, že všechno tady potřebujeme opravit. Všechno třeba potřebujeme chvilku času od války. Chvilku válka musí chvilku na druhé místo, potřebujeme chvilku času. My 1% v plusu jsme, když jsme obsadili celou Afriku. Pěkný. Opravdu pěkný. Já bych řekl, že jsme na tom mnohem lépe, ale Bůh ví. Ok, každopádně, tohle byl konečný díl. Já bych vás někud sám video líbory, určitě like mě potěšit, a těším se příště, takže zatím.